Ahoj páťáci, a v tento slavnostní páteční polední okamžik vám natočím video o Animal Game neboli vzpomínku na otázku v přítomném prostém čase. Tak máme ji ve 4 různých variantách. Kdysi jsme se učili sloveso to be, kde otázka se tvoří are you na druhou osobu. A na ta zvířátka jsme pátrali po zvířátkách are you big, small or medium, seš velký, malý nebo prostřední, nebo tiny, jak Vicky Morrow povídala třeba o těch motýlech, včelách se říká are you tiny, seš maličkatej. Pak se můžete vyptat na barvu, are you black a tak dále. Potom po zvířeti můžete pátrat, odkud pochází. Are you from the zoo, are you from the farm, or are you a pet? Jestli je ze zoologické zahrady, statkové zvíře, anebo miláček. Vidíme se. Tak, potom se můžete ptát, are you dangerous, jestli to po mně nepřečtete, což znamená, jestli je nebezpečný. Nebo are you poisonous, jestli je jedovatý. A poslední otázkou, co jsme používali, je are you favorite, jestli je to oblíbený zvířátko. Tolik ke slovesu to be, jdeme dál opakovat. Máme tady sloveso have got, což znamená, co to zvířátko má. A otázka se dělá have you got. A ptáme se na části těla. Tak, have you got 4 legs, jestli má 4 nohy, když to bude hmyz, tak má samozřejmě kolik děcka, 6 noh, šikovný jste, have you got 6 legs a tak dál. Potom, když to budou pták, if it is a bird, have you got wings, jestli má křídla. Have you got fins, jestli má ploutve. Have you got whiskers, jestli má fousy. Have you got a fur, srst. Vidíte, že když mám slovo v jednotném čísle, musím před to dát ten neurčitý člen. Kdežto ty fousy, ta kočka jich má hodně, je tady toto množné číslo, vidíte to esko, proto tady žádný člen není. Jdeme dál. Have you got a beak, jestli má zobák. Jeden zobák je se členem. Have you got scales, cales, jestli má šupiny. A nebo zvíře má vocásek. Have you got a tail. Tak, třetím typem a zase v opakování, tentokrát až ze 4. třídy je sloveso can, kde tvoříme otázku can you. Co to zvíře dokáže, co to zvíře umí. Tak, a tam máme zpravidla pohyb toho zvířete. Can you run fast, jestli dokáže rychle běhat. Can you jump, skákat. Can you swim, plavat. Can you sleep in bed, jestli může spát v posteli, například naše kočka Nelinka. A nebo can you smell extremely well, jestli má velmi dokonalý čich. A poslední sloveso, vidíte, can you fly. No a v dalším videu, co patří už do té 5. třídy, se budeme věnovat otázce na všechna ostatní slovesa, kde tu otázku tvoříme pomocí pomocného slovesa do nebo does. A v té druhé osobě je to do you. A například, co má to zvíře rádo? Do you like něco, jestli má rádo, já nevím, maso, do you like meat? Jestli má rádo teplo, jako ta naše kočka, do you like warm places? Nebo jestli loví, do you hunt? Potom se můžete ptát, co to zvíře žere. Do you eat? Jestli žere maso, do you eat meat? Nebo jestli žere listečky, jako ta žirafa, do you eat leaves, grass a tak dále. Jo? A na tuto problematiku bude následovat další video, které už patří do 5. ročníku. Čau!